z nebe víru, máme kuráž a taky sílu. Na radicích sídlíme, čáry máry se učíme. Vážíme let tvoj lásky a nebudeme mít žádné vrázky. Všichni po nás poletí a to jsme tady 14 dní. V naší škole jsme však kolejeři, navzájem se podporujem a nejsou mezi námi tři. Manželská zvířata schytáme a váš pohár získáme. Nebel vír!